Ahoj děti, mám pro vás napínavý příběh detektiva Fouska, který se jmenuje Tajemná stínadla. Konečně podvečer. Teď už se nic nebude dít a já si v klidu můžu sednout do křesla a dočíst si konec mé oblíbené knížky Záhada hlavolamu. Jak to asi dopadne? To už musím dnes dočíst. A tady jsem skončil. Když už se blížil závěr Velké vonské rady o tom, kdo se stane novým vontem a povede stínadla, mezi losnou a mažňákem to bylo nerozhodně. Losna však vytáhl svůj poslední trumf, že umí vyndat ježka z klece. A aby to dokázal, velký vont mu podal ježka v kleci. Tleskačův hlavolam, symbol vontů. Po vyjmutí ježka z klece ho znovu vrátil zpět, když v tom se ale z davu vyřítil muž v černém kabátě s kloboukem na hlavě a křičel. Ježek v kleci je můj, jen já na něj mám právo. Jan Tleskač byl můj učeň. Byl to tajemný M. Vytrhl ježka losnovi z ruky a začal utíkat k tajnému vchodu do hřbitovní chodby pod kostelem svatého Jakuba. Bohužel tajemný M byl neopatrný a spadl do stoky. Když ho ze stoky vytáhli, bohužel M již ježka v kleci neměl. Tak nakonec to celé takhle špatně dopadne? To není možné. To přece tak nemohli nechat. Kdyby měli trochu větší magnet, museli by ježka v kleci jistě chytit. Taková škoda. Když v tom detektivovi začal zvonit telefon. A tam sýpavým hlasem kdosi začal naléhat na detektiva. Haló? Koho musím hledat? No teda, co to mělo být? Co to říkal? Kam spadl? Do jaké stoky? Počkat, to není možné. Vždyť takhle končí příběh Záhady hlavolamu. Tajemný M vtrhnul na tajnou radu do kostela svatého Jakuba ve Stínadle, na Staré Praze. Ukradl ježka v kleci a při útěku tajnou chodbou z kostela hřbitovní chodbou spadl do stoky a tam přece ježka v kleci ztratil. To by znamenalo, že mi volal. No to není možné. Vždyť je to vymyšlený příběh. Ano, to by ale musel být pak tajemný M. To musel být žert. Zkusím spojovatelku. Haló, spojovatelka? Ano? Potřeboval bych zjistit číslo, které mi před chvílí volalo. Moment, řeknu kolegyni. Ano, tak číslo je 365.
Moc vám děkuji. No, to jsem zvědavý. A tak detektiv vytočil telefonní číslo. Haló? Před chvílí jsem obdržel od vás telefon. Já vám nevolal, ale možná otec, který před chvílí zemřel na krysí žloutenku. Nalokal se zkažené vody ve stoce a tomu způsobilo hroznou smrt. To se moc omlouvám. Upřímnou soustrast. To je úplně jako závěr celého příběhu. Jestli na tom něco je, nebo dokonce je to celé doopravdický příběh, musím se okamžitě vypravit do Stínadel. A nesmím zapomenout na ten magnet hlavně. A tak detektiv odjel večerním vlakem do Prahy hledat tajemná stínadla. Musím si podrobně nastudovat mapu Prahy, což jsem dostal tenkrát od Rady Macátka z Pražské trojky. Když přijel na hlavní nádraží v Praze, došel na tramvaj a odjel do rozdělovací ulice. Když tam vystoupil, otevřel starou železnou bránu, která vedla do stínadel a vydal se temnými uličkami hledat kostel svatého Jakuba. Stínadla jsou opravdu temná. Musím si dát pozor. Támhle ten hlouček mládežníků nevypadá moc přívětivě. Detektiv procházel temnými uličkami, kde občas tu a tam postávaly skupinky mládežníků. Byli to místní kluci, co pokládali stínadla pouze za svou čtvrť. Viděl jste ho? Ani neměl žlutý špendlík. Znám tady každého. Co ten tu dělal? Zřejmě další čmucha. A sakryš, zmerčeli mě. Musím přidat do kroku. Kluci, za ním. Ten sem nepatří. Honem. Stůj, co tady děláš? To je naše čtvrt. A tak se hlouček kluků pustil nemilosrdně za detektiva. Tady je to teda divoký. Koukám, že tu cizince vůbec nemají rádi. Honem pryč, ten kostel musí být již kousek. A, tamhle, už ho vidím. Nesmí nám utéct, hlídejte si ho. Kam zaběhl, nikdo nevidím. Detektiv doběhl ke dveřím kostela svatého Jakuba. Ale bohužel
Dveře byly zamčené. A parta kluků byla detektivovi v patách. Honem, paklíč, už to bude. Rychle dovnitř. Detektiv rychle vklouzl dovnitř a hned za sebou zamkl dveře. V tom ale přiběhla partička kluků. Kluci, tam zmizel. Kostel je zamčený, tam nemůže být. Ale neměl se kam jenom schovat. Určitě se tam schoval. Máš klíče? Honem dovnitř. Kluci, kdo má klíče? S detektivem to vůbec nevypadalo dobře. Kluci byli neúprosní a detektiva pronásledovali hlava nehlava. Hrome, honem do tajné chodby. To ne. Museli zničit zámek. Do chodby se nedostanu. Že bych šel na věž. Dělej, odemykej. Už, honem dovnitř. Rozdělte se a hledejte. Někde tu musí být. Přece nezmizel. A do chodby se nedostane. Zámek jsme zničili. To tak, aby se tu každý coural tajnou chodbou sem a tam, jak se mu zachce. Slyším kroky po schodech na věž. Za ním! Na věži nám neuteče! Detektiv ale na věž nešel. Bylo mu jasné, že by to byl jeho konec. Schoval se do temného výklenku, který byl na začátku schodiště a mlčky čekal, až všichni vyjdou na věž. Kluci, tady není. Přece nemohl zmizet. Ale to už se detektiv potichu vyplížil z kostela svatého Jakuba a zamkl za sebou dveře. I když věděl, že kluci mají klíč, šlo jen o to je zdržet. Tak partičko, to vás drží. To se tedy musím vydat do ulice Přístavní 27. No ještě, když jsem si ji vyznačila mapy. A je další partička. To není možné, oni jsou snad všude. Kluci, za ním, cizinec. Ukážeme mu, co proto, že tady nemá co dělat. Hore! A tak se detektiv Fousek opět dal do útěku před další partičkou kluků se žlutými špendlíky v klopě. Ještě kousek a budu v přístavní ulici. Kluci, honem za ním, nesmí nám utéct, tamhle utíkáme. Detektiv zaběhl za roh rovnou do přístavní ulice ke vratům číslo 27. Tak jsem tu, honem dovnitř. Pšt. Uf, tak to bylo těsné. Tak teď do podzemních chodeb. Detektiv sešel do sklepa domu a hledal tajný vchod do podzemních chodeb. Nakonec vchod našel. Byla to díra ve zdi, zaskládaná pečlivě kameny tak, aby vypadala jako zeď. Detektiv kameny vyndal, vlezl do tajné chodby a opět díru kameny zaskládal. Teda, takhle jsem si to úplně nepředstavoval, když jsem ten příběh četl. Tak snad trefím tu správnou chodbu. Jsou tu, koukám, nějaké rozdvojené chodby. Fuj, tady plave ve stoce mrtvá krysa. Tak kudy teď?
Příběh o partě kluků v tajných chodbách, který právě detektiv dočetl, se najednou stal jeho skutečností. A tak detektiv prožíval úplně stejné dobrodružství. No vydá, vypadá to, že už pomalu budu u cíle. Ano, tady jsou náhrobní tabulky. Jsem ve hřbitovní chodbě. Tady to musí být ono. Ano, tady jsou tajné dveře do kostela svatého Jakuba. Takže tady musel tajemný M přiběhnout a tady do té stoky musel spadnout a nalokat se té zkažené vody. Na jednu stranu je mi ho líto, musel to být krutá smrt, krysí žloutenka, foj. A co, neměl Montum krásně škapraci? Honem, kde mám ten magnet a dlouhý provod? Šup s ním do stoky. Sakryš, to je ale hloubka. Tak co, vytáhám magnet a... No, platí nic. Musím s ním jet podně ve směru toku. Šup. A hezky pomalu směrem ze hřbitovní chodby. Co to je? To ne? Oni mě odhalili. Detektiv v dálce zaslechl opět rozlícenou partu kluků, která se hnala za vetřelcem. Kluci, musíme jít tudy. Kam by se nám jinam schoval? A kde by jinde čmuchal, než u kostela svatého Jakuba? Vypadá to, že jsou teprve na začátku chodby. Ještě kousek popotáhnu magnet po proudu stoky a zpátky do hřbitovní chodby a valím to. Začíná to tu být pěkně nebezpečné. Doufám, že tady zevnitř chodby nezničili zámek tajných dveří. Tak ještě vytáhnu magnet a... Heleme se, kdo se nám to chytil. To snad ani není možné. No je to on. Ježek v kleci. Detektivův nápad s magnetem na provaze vyšel. Ježek v kleci uvízl kdesi na dně stoky v bahně a tak se ho naštěstí povedlo silným magnetem chytit. Hezky tě opláchneme čistou vodou. Není čas, magnet nechám ve stoce. Rychle otevří tajné dveře a do kostela. Detektiv rychle za sebou zavřel tajné dveře do chodby a kouká, čím by je zajistil, když zámek z kostela byl zničen. Dobrý. Tady nikdo není. No jo? Ale dveře nezamknu. Aspoň tamhle ten kamenný blok a zablokovat jim dveře. Tak jo, setřásl jsem je. No vidě. Tak ježek v kleci nebyl žádný vymyšlený příběh. On doopravdy existuje. Tak ukaž se. Jak to bylo, když nejdelší osten natočíme tak, aby... Tak a je venku. A zase šup a je zpátky. Najednou se kdosi vynořil ze šera kostelní lodě a oslovil detektiva. Kdo jsi? Jak to, že máš Ježka v kleci? Jsi ho vzal? Já jsem detektiv Fousek. A ty? Já už jsem teď bez Ježka v kleci. Nikdo. Detektiv si z příběhu moc dobře pamatoval, kdo vyhrál volbu budoucího vůdce snídadel. Ty jsi losna, viď?
Tady je ježek v kleci. Můžeš si ho vzít, pokud ti jako symbol moci náleží. Stejně po tom, co si ztratil ježek v kleci, je konec celé vonské organizace ve Stínadlech. Všichni viděli, že ježek v kleci se ztratil a tím je všemu konec. Ve Stínadlech zavládlo bezvládí, všichni si dělají, co chtějí. Ale já ježka v kleci vylovil. Ještě není konec. Dokážej si ten pravý a ukaž jim, že ještě není konec. Tehle chaos již nezachráním. Jsi hodný, že jsi mi chtěl pomoci. Ale osud tomu tak chtěl. Obě strany se již dlouho stejně přeli o moc. Mají, co chtěli. Proto ponech si náš symbol jako památku. A tak se detektiv rozloučil, opustil rozlícenou čtvrt jménem Stínadla a ponechal jí svému osudu. Vyšel starou rezavou bránou do ulice s názvem Rozdělovací. Nasedl na tramvaj, která ho dovezla na hlavní nádraží. Odkud ho vlak dovezl zpátky do jeho kanceláře. Konečně v kanceláři. To byla teda noc. Tak to vidíš, Fousku. A konec si se zamotal i do záhady hlavolamu. Kdo by to čekal, že tvůj oblíbený příběh tě takhle zatáhne do svého děje. Jen škoda, že to se Stínadlama tak špatně dopadlo. A k tomu se nakonec ježek v kleci stal sběratelským kouskem mé sbírky. Počkat. Já ale sbírku nemám. No, tak jsem ji právě založil.